Za mnou stojí elektrický letoun Fenix. Je to jeden z, jakoby z mála prototypů na světě, který se používají už dneska pravidelně pro létání, protože jsme prošli dlouhým vývojem, který jsme završili tím, že jsme vyrobili, dá se říct, předsériový stroj, který může použít už každý pilot, který umí lítat s letouny s poháněnými spalovacím motorem. Tohle letadlo má v sobě 35 kWh baterii, která umožňuje vytrvalost zhruba 2,5 hodiny s nějakou rezervou. Dolet na tom ekonomickém režimu by se pohyboval kolem 250 km, ale tam je otázka vždycky ten kompromis, jestli chcete letět dlouho nebo jestli chcete letět rychle, protože u toho, u elektroletů víc než u těch spalováků záleží na tom režimu letu. Možná proto, jak jste si všimli, to letadlo má větší rozpětí, je to v tuhle chvíli 15-metrový rozpětí. Umí lítat i s menším rozpětím, ale to velký rozpětí umožňuje šetřit energii. Co se týče kokpitu, tady jsme zvolili takzvaný glass cockpit, to jsou dva displeje, na kterých se zobrazují letová a motorová data. Celá ta střední část toho panelu je jenom pro testovací lety, protože na panelu před pilotem máme kombinaci motorových a letových dat, tak aby jsme si byli jistí, že tenhle ten glass cockpit nám dodává správný data, tak máme ještě takovou zálohu v těch analogových. Specialita mezi elektrolety je tady ovládání vrtule, zatím je jenom mechanické, ale umožňuje nastavit tu vrtuli jak do různých úhlů nastavení toho zaletu, do různých úhlů nastavení těch listů, tak vlastně až do praporu. Což znamená, že když se rozhodnu, že si ten den zaplachtím, tak ten motor úplně vypnu, vrtuli přestavím do praporu, což je nejmenší možný odpor a jdu si zaplachtit jako klasický plachtař.